Dobrý den, jmenuji se Václav Ocásek. Co je serotonin a jakými způsoby můžeme zvýšit jeho množství v našem těle, abychom byli spokojenější a šťastnější, je tématem tohoto videa. A úplně na konci videa se dozvíte vlastně úplně to nejlepší a nejpřirozenější jakoby metodu, způsob, jak vlastně ten serotonin v našem těle zvýšit. Tak co je teda serotonin? Serotonin je takzvaný neuropřenašeč nebo neurotransmitter. To znamená, že látka, která přenáší informace mezi neuronovými buňkami a souvisí s naším psychickým stavem. Právě, že serotonin se často nazývá jakoby hormon štěstí, látka, která způsobuje lepší naši náladu, že se cítíme spokojenější, šťastnější, máme pozitivnější náhled na život, a právě nedostatek toho serotoninu způsobuje právě to, že lidé se necítí úplně nejlépe. Jak ten serotonin ovlivňuje právě i takové problémy, které máme, třeba jako úzkosti, deprese a různé psychické stavy. Takže když zvýšíme jeho množství v našem těle, tak se hnedka zlepší i náš psychický stav. Tak právě proto je dobré vědět, jakými způsoby serotonin právě můžeme zvýšit v našem těle, abychom ho měli v těle více, protože těch způsobů je mnoho a nejlepší jsou ty nejpřirozenější, protože i u serotoninu hrozí, že vám může i poškodit, když ho máte třeba v sobě moc. Nazývá se to serotoninový syndrom a ten zvyšuje vlastně krevní tlak, narušuje funkci srdce, způsobuje třes a dokonce někdy v výjimečných případech může člověka dovést až do bezvědomí. Takže musíme si uvědomit, že s tím serotoninem, s těmi umělými jakoby nějakými přípravky, s těmi, na ty si musíme dávat pozor, aby jsme se vyhnuli právě i tady těm možnostem. Takže nejlepší způsob je naprosto přirozeným právě způsobem zvyšovat ten serotonin v našem těle. A jakými teda způsoby toho dosáhneme, tak je několik. A nejdůležitější asi je strava. Kde ve stravě je spousta látek, které podporují právě serotonin, protože serotonin vzniká z aminokyseliny s názvem tryptofan. A ta se nachází právě v některých potravinách. Takže ty nejvýznamnější jsou například celozrnné pečivo, listová zelenina, ořechy, banány, vejce, krůta, losos a tam, kde je hodně vitamínu B a hořčíku. A ten vitamin B je velice důležitý právě, nebo řada vitaminu B je důležitá pro tvorbu serotoninu, bez kterého se vlastně neobejde naše tělo, aby jsme ho měli v sobě víc. A nesmíme zapomínat třeba i na tuky. Protože tuky samotné, hlavně ty zdravé tuky, podporují tvorbu serotoninu v našem těle. Takže nějaké diety, které odmítají hodně tuky, tak ty nejsou vhodné. Ty vlastně vám, váš psychický stav vám ještě zhorší. Protože k tomu, abyste měli v těle dostatek serotoninu, tak je nutné přijímat i tuky. A třeba z těch přirozených můžu doporučit třeba máslo nebo třeba olivový olej. Další věc, která nám podporuje tvorbu serotoninu, je například světlo. Takže slunce, světlo, to způsobuje vlastně podporuje tvorbu serotoninu v našem těle. Takže bychom určitě neměli být někde zavření, ale měli bychom využívat možnosti být někde na sluníčku, na světle a tím přirozeným způsobem podpoříme tvorbu naše právě serotoninu. Další možností je odpočinek a spánek, takže kvalitní odpočinek, kvalitní spánek podporuje tvorbu hormonů a podporuje vlastně i tvorbu serotoninu. Takže pokud je člověk nevyspalý, unavený a podceňuje spánek, tak to má potom za následek to, že se mu nemusí vytvářet právě dostatečné množství toho serotoninu. Takže i na tohleto je potřeba dávat pozor. Dalším skvělým způsobem, jak můžeme zvýšit vlastně to množství serotoninu v našem těle, je fyzický pohyb. Takže sport, jakákoliv tělesná aktivita způsobuje vlastně přirozeným způsobem zvyšování serotoninu v našem těle. A protože většina lidí se v dnešní době příliš nehýbe, tak právě proto nejsou ani tolik spokojení a nemají takovou dobrou náladu, protože jim často chybí pohyb. Takže ten pohyb je naprosto důležitý pro to, abychom se cítili dobře a toho serotoninu měli ve svém těle dostatek. A jak jsem slíbil na začátku videa, tak o té nejlepší možnosti, jak zvyšovat množství serotoninu v našem těle, tak tomu právě patří taková metoda pro zdraví a pro duševní spokojenost. Je to čínská metoda Qigong, jsou to čínská cvičení pro zdraví a dobrý psychický stav. Já se věnuji už více jak 10 let a ty mi právě umožňují
to, že se cítím skvěle, že mám dobrou náladu i přes celý den, ať se děje jakoby cokoliv, a můžu tyhle ty cviky všem doporučit, hlavně ty speciální cviky, protože v tom qigongu je to velké množství, co tam lze jakoby dělat, a proto je nutné znát právě ty správné postupy a správné cviky, které jsou zaměřené právě na tvorbu serotoninu. A potom, když to známe a aplikujeme, tak potom se nám naše nálada, náš psychický stav velice výrazným způsobem mění. Tak to je vlastně jeden z těch úplně nejlepších přirozených způsobů, teda z těch pohybových způsobů, jak zvýšit to množství serotoninu v našem těle. A vřele to doporučuji úplně každému, protože ta metoda je úplně jednoduchá, nenáročná, a ty účinky oproti ostatním třeba pohybovým cvikům tak jsou mnohem vyšší.